Ahoj, opět se hlásí doktor Z s dalším videem z hry Graveyard Keeper. A my máme teďka trošku napilno, protože budeme připravovat pro našeho obchodníka večeři. Budeme potřebovat cibulový kroužky máme, to je v pohodě. Dýňovou polévku a dort máme, takže uděláme dýňovou polévku anebo uděláme něco jiného. Pravděpodobně dýňovou polévku. Kolik na to? No, tak obchodníka nestihneme, ale to nevadí. Čas ubíhá moc rychle. Jo, a stejně nemůžeme dělat dýňovou polévku, protože se nám tady peče koláč, takže nic. Takže obchodníka hold budeme muset asi zvládnout někdy příští epizodě možná. A tady se nám rozšířilo stavení. Máme zde farmy, farmaříme, máme tady mega produkci cibule. Cibule máme tolik, že už to pomalu není kam dávat. Dýně taky. Dýni si vezmu. A kolik si vezmeme dýně? Můžeme si vzít 30 dýně. A já se ani nemůžu podívat, co potřebuji na tu polívku. Já vím, že tam je nějaká další zelenina, ale je dost možný, že ji mám už v kuchyni. Takže to zatím necháme tady. Je to dost možný taky, že ne, protože tam byla a ne, jo, ona je tady. Ona je to tady přestěhovaný. Dobrá. Tak, my další věc, co musíme udělat, je zajít za Inkvizitorem. Zajít za hadem. Zajít za obchodníkem. A pak za slečnou půvabnou. Takže nás čeká teďka, obchodníka nestíháme, čeká nás had, čeká nás Inkvizitor, biskup a slečna půvabná. Uvidíme, jestli to všechno zvládneme. My bychom měli mít teda na toho, pro toho biskupa tady tohle z toho. On sice chce mramorové sochy zlaté kvality, ale problém je, že sochy se nedají vyrábět v určitý kvalitě. Takže to je docela problém. Jo, tady se nedá totiž vybírat kvalita u mramorové sochy. I když a navíc tohle chce jenom stříbrnej, vyřezaný kus. A my můžeme dělat až zlatej. Jo? A zlatej on ale nechce. V technologiích už taky nic není. Takže uvidíme, jestli mu to bude stačit tomu nabubřelýmu panákovi. My máme jenom podstavce kříže a ohrazení, ale jinak nic, tak uvidíme. Samozřejmě možnost vždycky, že ta kvalita toho kusu ovlivňuje kvalitu té sochy, ale problém je, že vy nemůžete použít zlatej, že jo. Tady to nenabízí, tady nenabízí kvalitu ani. Jo. My můžeme použít, my máme totiž zlatej. Těžko říct. Tak. Jdeme se vyspat. Tak, ale než půjdeme k hadovi, tak si ještě uděláme burgery. Potřebujeme zlatý. To by mělo stačit. A 4 burgery. A, takže vyrobíme. Dvakrát vyrobíme. Jedna věc. Škoda, nevím, proč teda to nejde tady dát jako šipku doleva doprava, jako u normálních věcí. Proč to neudělali? To je škoda. Tak, výborně. Burgery by měli. Doufám, že jich je 5 jenom. Tady máme 8, doufám, že jich není 10. Tady připravíme ještě dýňovou polévku. Tak a my půjdeme za hadem. My si dáme
mimochodem lektvar rychlosti, protože bez ní je to dost pomalý. Tak, odhada bychom měli sehnat náhrdelník, myslím, že pro slečnu půvabnou. Hade, pojď. A ohledně toho náhrdelníku? Doslechl jsem se, že bys mi mohl obstarat jistou nelegální věc. Utratil jsem je, koupil jsem za ně pokyny ke klíči. Takže jestli náhodou nevíš, jak přemění tenhle prach ve zlato, tak prostě najdi ten její náhrdelník, nebo to nedokážeš? Přijde, jak kdyby tam jsme přeskočili část diskuze, ale budíš. Jsem had. Najdu ve městě cokoliv a kohokoliv. Vím, kde ten náhrdelník je, jen prostě... Do toho ti vlastně nic není. Musím si získat jeho důvěru, potom mi možná řekne víc. A pořád by ohledně toho náhrdelníku něco vrtá hlavou. Máš velmi dobrou pověst ve svém odvětví. Zajímalo by mě, co se přihodilo, že jsi zatím nezískal náhrdelník slečny půvabné. Je to komplikované. Jsem ve své práci nejlepší. Dokážu najít všechno. Samozřejmě, že to není zrovna úctyhodné nadání, takže všichni ty arrogantní měšťané se ke mně chovají jako k nějakému odpadu. Přesto mi stále nosí své mince, abych za ně vyřešil jejich problémy. Teď tenhle náhrdelník začal ohrožovat mou reputaci. Říkal jsi, že víš, kde se nachází. Tak kde je problém? Není ve městě. Byl zakoupen z rozkazu starého lorda. Velitele z horské pevnosti. To je ten... Ten náhrdelník má pro něj nějaký sentimentální význam. Dál jsem se zatím nedostal. Pověs mi o lordu veliteli. Ty jsi to byl skvělý válečník. Je to strýc našeho krále. Ale dobrá kariéra není nic nedosažitelného, když se narodíš v paláci a máš otce, co tě miluje. Kdybych byl na jeho místě, určitě bych byl králem. Ale z toho se stal jen ochránce, ale z něho se stal jen ochránce severního průsmyku a teď ani vlastně není co chránit. Co ta horská pevnost? Pevnost se nachází severně od vesnice. Je obrovská, ale v současné době se rozpadá. Průsmyk se zbortil, když jsem byl ještě dítě. Den po velkém výbuchu. Strašný zážitek. Ale z něho se stal jen ochránce severního průsmyku a teď ani vlastně není co chránit. Výborně, dvojitý dialog, paráda. Mohl bych se... Zase špatně, barevně. Mohl bych si ti pokusit pomoct? Možná bych ti mohl Možná bych ti mohl pomoct, abys ho získal zpět. Nevím, ale jak to... Co zkusit brainstorming? Brainstorming? To je nějaké kouzlo? To by se šiklo, no? Ne, můžeme o tom problému společně popřemýšlet a... Vlastně mi můžeš pomoct. Můžeš ten náhrdelník zkusit získat s pomocí lordova sluhy hrbáče Koukola. Proč mu něj neřekneš sám? Když jsme mezi sebou měli jisté nezhody. Prodal jsem mu mastičku, která ho měla zbavit hrbu. A on nějak nepochytil to měla. Takže teď je to na tobě. Abych byl upřímný, myslím, že to nedáš. V obou případech to ale pro mě bude výhra. To byl sakra dlouhý dialog. Trošku zmatený tam v jistých místech, ale budiš. Dobrá, takže musíme jít za tím Joudou lordem v hospodě. Aspoň, že se zastavil čas a neplejtvalo nám to lektvar rychlosti. Tam můžeme jít zkusit hnedka, protože je den a on by tam měl být snad furt. Snad. Tady je, dobré on, ne, to on to. Grr, smůla, dneska ne. OK, tak asi ne. Má nějaký den speciální, nebo co jako? Kapitán tráví svůj čas skrčně, popíjí hraje kostky. My vlastně musíme jít za tím hrbáčem, ale kde nejdem to hrbáče. Co je tohle? Nikdo. Hmm.
Dveře budou zavřeny, dokud nedosáhneš s Horadrikem 30. Aha. Jak 30? Kolik máme? Jenom 20? Jak dosáhneme 30? Možná maso, ne? Možná maso. To bych chtělo možná udělat. Jo, dobrá, no, tak hele, pojďme zkusit jít nahoru, k té pevnosti, jestli se nám tam něco nezměnilo, ale pochybuju. Co ty jsi zač? Dřevorubec. Ohledně Koukola? Potřebuji mluvit s Koukolem. Nemůžu tě pustit dovnitř, ale můžeš se s ním setkat mimo pevnost. Každou noc chodí do lesa směrem na západ, nedaleko odsud. V současné době už horskou pevnost nikdo nepotřebuje. My všichni si musíme nějak vydělat na živobytí. Okej. No, pro jistotu ještě dáme tohle, protože nikdy nevíme, která hláška něco spouští v téhle hře, takže... Tato se stavili do horské pevnosti. Zákaz vstupu. No, dobrá. Ok, protože už jsme to stejně dali jednou, takže pro jistotu, ale každou noc na západ odsud. To je taky takový nevyužitej. Koukol. Strať se. Dobrá. Jsem ztracen. Teď. Zeptat se na náhrdelník. Slyšel jsem, že tvůj pán, Lord Velitel, nedávno koupil nějaký náhrdelník. Když mi ho přineseš, bohatě se ti odměním. Můj pán by nekupoval nic, tak bez cenného. Zkusíme nějaký jiný hlas. Jak náhrdelník, ale mladý pán, syn Lorda Velitele, ten možná ano. Ale před několika lety odešel. Zdá se, že ten náhrdelník nikdy nenajdu. Můžeme obchodovat. On má meče, zbroje, Wow. Čili tak... Já jsem přemýšlel nad tím, jaký udělám hlas a nevím, co jsem říkal. shit. fuck. Zkusíme jít ještě domů. Ne. Stíneme ještě hada. Nebo možná teďka za tím lordem. Hade, kde seš? Had tu není. Sakra. Co máme za den teďka? Inkvizitora, dobrá, no tak půjdeme za inkvizitorem. To nevadí. Teda, příští den... Počkej, pojďme se podívat, jestli jsme něco prodali tady v obchodě. Jo, to víš, jo? Hej, zlaťák a 31 stříbrňák, 32 stříbrňáků, to je krásné. Bude v hospodě, ještě teďka večer. Je tady, ale mluvit s náma asi nechce. Smůla dneska ne. Ok, tak nic. Jo, počkej, jemu musíme dát víno a příběh. Nebo víno a dostaneme příběh. Ok, počkej, tak radši vezmeme příběh a zeptáme se i... a dáme mu i víno. Stříbrný, co? Na něj jsem úplně zapomněl, na toho básníka. Pojďme pro stříbrné víno, pro stříbrný příběh. Stříbrný příběh máme zde. Stříbrné víno bude tady. Co je tohle? Fermentační sud. A stříbrné víno. Doufám, že toho nechtěl víc. Dá se projít tady? Dá se tady projít. Paráda. Tak. Dobré víno je mým přítelem. Tady je příběh. On dává příběhy za víno. Tak to jo. No jo, prosím tě. Co ty máš? Palačinky, croissant, muffiny. Recepty. Bobulový hroznový, to máme, ne? Už bobulový hroznový.
Miska dýňové polévky to máme, pečená dýně, miska čočky. Něco už má... Něco jsme měli, něco jsme neměli. Tak. Ještě nám zbývá jedna věc odemknout. Se vaření týče. Dobrá. Jak jsme na tom s teleportem? Ještě nic. No ale ten... Ten koukol mě teda... Bude tady ještě? Čekej, tady vlastně po cestě nahoru a doleva. A už chce jenom obchodovat. Už nechce nic jiného. Škoda. Škoda tedy. Dobrá, a počkej, a možná zastráží ještě znova. Ne, tak nic. Jdeme domů. Jdeme spát. A jdeme za inkvizitorem. Bude akorát ráno, až tam dojdeme. Tak, proč je ten zelený bodík tady mimo mapu? Jo, máme všechno. Máme burgery, máme pivo. Mimochodem můžeme udělat to zlatý jídlo už, ty večeře, tomu obchodníkovi. Cibulový kroužky, ne, tak, haha, to je snažší. Tak, a pětkrát. Vysněná večeře achievement, krásné, akorát to musíme znova všechno vybírat. To je otrava. To nevadí. To je za chvilku hotový. Tak, večeře je připravená pro biskupa. Teda pro obchodníka. Biskup chtěl sochy. Obchodník chtěl večeři. Půjdeme, my jsme to mohli obejít vlastně tady kolem dokola. Ale to nevadí. Vezmeme to tady. To bude zase upalováníčko. To bude zase upalováníčko, krásné. Tak. Bufet. Servírovat pivo, servírovat burgery a... Mrkněte na ten stánek. Dobře, to se bude lidem líbit. A pravděpodobně si vyděláš spoustu peněz. Ano, monsignore. Víš, prvně jsem si myslel, že by s tebou mohl být nějaký problém. Měl jsem takový podivný pocit, jako bys sem nepatřil. Ale teď se zdá, že se sem náramně hodíš. Děláš, o co tě někdo požádá. A zisk pro tebe znamená všechno. Myslím, že pro někoho jako ty je v našem budoucím světě jistě místo. Ve světě, který vybudujeme ve městě. Ve světě čisté víry. Jednoho dne. Diváci přicházejí. Odveď svou část, dobře? Já se postarám o tu svou. Dramatické. Tak, všechno? Ne, můžeme dokázat svou věrnost. Krása. Vše je připraveno na další upalování. Jo, my jsme vlastně jenom ukázali ten stánek a teďka připraveno na další upalování. Davy lidí. Myslím, že je víc zajímají ty naše pivo, čerstvé pivo. Pivo smije všechny hříchy. Šťavnaté burgery. Lahodné jako svatá extáze. Vezmu si dva. Tohle je ta nejlepší upalování, na kterém jsem kdy byl. To je výborné. Uzené maso. Hahaha.
O dnešním upalování se bude ve městě mluvit dobrý měsíc. Měli bychom to zopakovat, až budeš mít ve svém stánku vše potřebné. Tak rozjedeme další upalování. Kam by nosíš víru? Prodem piva, burgeru jsi vydělal 33 stříbrňáku. Moje víra! Parchanti. No. Tak, a teď ještě bychom mu mohli prokázat věrnost, že jo? Dokážu svou věrnost. Jsem si jistý, že vám dokážu svou věrohodnost, abyste mi mohli svěřit starost o čarodějnický kopec. Rozhodně, jednoho dne tě možná přijmu za učně inkvizice. Mezitím budu čekat na tvá hlášení. Výborně, splněno. Splněno všechno. Paráda. Takže inkvizitora bychom měli, tím pádem by měl táhnout do háje. A oni taky. A my měli, počkej, kudy má. A my měli mít klid. Zupa. Tady se nám pěstuje chmel. Tak, co teď? Teď musíme počkat na biskupa a ty jeho sochy. Uvidíme, jestli jsou to ty jeho sochy nebo ne. A pak na obchodníka a slečnu půvabnou a... A nevím, co teda s tím náhrdelníkem u Koukola. To teda jsme nějak zaspali asi. No, tak my se podíváme, až přijde biskup. Tak máme před sebou ráno fialového dne. Biskup už je určitě na cestě. Minimálně už bude u kostela. Nebo vlastně u katedrály možná už máme. Nemáme už katedrálu náhodou? Máme katedrálu. Máme modlitbu za blahobyt sebou. Máme pro něj vyřezaný kus mramoru, což je strašně matoucí, protože ten quest se jmenuje Socha mramorová a mramorová socha je tady úplně něco jiného. Takže... A ještě, to jsou mramorové sochy, ale ten quest je udělej třikrát mramorovou sochu, ale vlastně máte udělat kus mramoru. A není to chyba překladu, je to chyba originálního pojmenování. I v angličtině je to takhle blbě. Tak, biskup. Nazdar, biskupe. Ahoj. Ohledně katedrály. Tady jsou ty sochy. Vaše svatosti, dokončil jsem ty sochy. Myslím, že ta na hřbitově je nejlepší. Všechny vypadají úžasně. Opravdu mám tak mužné lícní kosti? Jistě. Tohle umístíme přímo tady před hlavní chod. Vypadá parádně. Teď můžeme kostel povýšit na katedrálu. Teď teprv. Výborně. A to bylo všechno? Tak jo. Nebylo. Vylepšíme na katedrálu. Dobře. Je dostatečně vysoká, aby si byly vidět městské hradby. A také nedošlo k žádné záměně ohledně nedostatku vody ve městě. Výtečně zbožuji svou práci. Takže teď se musíš stát šlechticem, abys mi mohl stát po boku jako rovný s rovným při velkém obřadu. Myslím, že tohle už máme za sebou. Nikdo kromě vás tu to vědět nebude. Ne, tentokrát je to důležité. Potřebujeme někoho blízkého královskému dvoru, aby se zúčastnil našeho obřadu. Takže jsme si to vyjasnili? Musíš si sehnat šlechtické doklady. Jak už jsem také vzpomenul, musíme na náš obřad dostat někoho důležitého. Nikdo mě nenapadá. Možná bys mohl promluvit se svým přítelem, Lordem Inquisitorem, co? Není můj přítel. No tak, nestyď se, má tě rád. Dobrá, promluvím si s ním. Skvěle, takže sežení šlechtické doklady a od někoho důležitého si nech podepsat přijaté pozvání. Tak paráda. A já si připravím řeč. Koukám, že nepřeloženo. Výborně. Takže šlechtické doklady a pozvání.
Můžeme, co on prodává? My ho nemáme vůbec odemknutýho, jenže on prodává samý srágory. Můžeme prodat tu naši modlitbu za 75 měďáků, to víš, jo. Jo, a ještě kázání by to chtělo udělat, ale tady můžeme šlechtické doklady, musíme mít 100 s královskými službami. My si koupíme 35, aha, za 12 zlaťáků. 12 zlaťáků. Dáme 4,5 zlaťáků. Tak to si jdu vyměnit kázání, ale. Protože tohle kázání dává víc peněz. Plus 50%. Tak. Rád bych pronesl pár slov. Váš kostel je skvělý. Hezké kázání. Okej, hezké kázání. A vaše dary jsou vítány. Hlášky jdou odklikat, ale animace ne. Škoda. Pět a půl. Oh. A nám se jako katedrála rozšířila. Rozšířilo se nám tady křídlo doleva, nebo jenom tady? Jenom tady se nám to rozšířilo. A můžeme něco postavit. Můžeme tady mít okno vitrážové. No. A to někdy uděláme. A doplníme tam, protože se nám odemkly další stavební pozice tady. Tak. To by byl biskup. Teď to chce obchodníka a chce to slečnu půvabnou. Ohledně náhrdelníku, já jsem se teda koukal na zase Wikipedii, protože už jinak tak bych nedával tuhle hru. A vlastně ten náhrdelník je nesehnatelný, to znamená, my se máme vrátit za slečnou půvabnou a oznámit jí to, což tak učiníme příští den. A teďka co? Teďka nic. Teďka... Máme ještě někde nějaké úkoly s někým? Koukol, Jorik, nemáme. Já myslím, že teďka jsme tak nějak jako zamknutí v té trojici nebo čtveřici astrolog, had, slečna, půvabná, nebo v té trojici, a pak děláme obchodníka a biskupa. Inkvizitora jsme taky tak nějak jako dokončili. A jo, já teda... Nevím, ale možná se blížíme k nějakému konci, ono to naznačují i ty technologie, které tak nějak jako postupně máme už odemknuty, že se blížíme až na závěr. No, ještě tam toho je dost, ale takže já myslím, že jsme tak ve třech čtvrtinách hry, ve dvou třetinách možná. Uvidíme. A my se půjdeme podívat za slečnou půvabnou. Máme krásné nové ráno červeného dne a my se teleportujeme za slečnou půvabnou k mrtvému koni. Jo, a ještě tam prodáme ty pohřební osvědčení, výborně. Tak, použijeme u mrtvého koně. Ale Horadrik pro nás něco má. Slyšel jsem o tom posledním upalování, kdy to byla velká sláva. Myslím, že je to naprosto barbarské, ale kdo jsem, abych to soudil? Za starých časů naši lidé pro zábavu bojovali na život a na smrt. Nepodporuji upalování, pro mě to jen možnost, jak prodat pivo. Lidé mi dokonce říkali, že jsi měl lepší pivo než já tady, ale nevěřím jim. Jo, je docela dobré, můžu vám ho přinést. Jo, máme úkol, pivo zlaté kvality, okej. A jsem si říkal, že Horadrik musí být nějak zase, může prodávat víno i. Musí být nějak využit. Teďka, protože dlouho nebyl nějak, tak slečno půvabná, zjistil jsem o něco o vašem náhrdelníku.
Had mi říkal, že už váš náhrdelník nemá. Ten křivák! Takže téhle nešťastné ženě nakonec nedokážeš pomoct? Vlastně mi prozradil, kde váš náhrdelník je. Pokusím se ho pro vás získat. Aha, to jsme měli pohadovi sem. Oh, to je rozkošné. Když už mluvíme o rozkošných věcech, paní Poutavá má úžasný parfém. Už jsi s ním mluvil? Cítil jsi ho? Ano, voní pěkně. Dokonce i tobě se líbí. Rozhodně potřebuji jednu lahvičku. Můžeš s ní promluvit? A sehnat mi ji? Proč se jí nezeptáte sama? Nevím proč, ale nemá mě ráda. Trnem v oku jí je obzvlášť mé přátelství s Alisou. Pokusím se vám ten parfém získat. Dokonce bych se mohl pokusit jej sám vyrobit. Ty blbče, proč ho nekoupíš, proč ho musíš vyrábět? Teď budu muset udělat 20 surovin, 100x něco někde chodit a... Tak, máme pár otázek, žádné další otázky, dobrá. Takže, je to Alisa, ne tohle to. Já s tou si evidentně nemůžu promluvit. Tak, paní Poutavá. Ohledně toho parfému. Paní Poutavá, mohla byste mi darovat lahvičku vašeho parfému? Já nevím už, to je jedno. Je dobrý, že? Ale už jsem mi přejedl, hodlám si vyrobit nový. Paní Poutavá je trošku jiná. Ještě mi zbyla malá lahvička, kterou bych ti mohla dát, ale nejdřív od tebe potřebuji malou pomoc. Dones tohle jídlo mé sestře, žiju uprostřed bažiny. Jo, sestře, what? A na cestě zpátky mi nachytej tucet žab, potřebuji pro nový parfém. Ha. Tucet žab. Nachytat tucet žab. Já jsem čekal, kdy budeme muset dělat úkoly spojené s rybařením. Jak jsem mluvil o tom, že jsme tak ve třech čtvrtinách, dvou třetinách hry? Možná ne. Jo. Košídla. Uprostřed bažiny? Kloto? Kde je paní Poutavá? Kde vás máme? Tady. Tam žádný úkol není. A není to u Kloto jako daný? Není. To by bylo divný, co? Kdyby to bylo Kloto. Můžeme se teleportovat do lomu. Je z lomu blíž? No. Není. Domů je to. Teleportujeme se domů. Uprostřed bažiny žije. Jediná bažina, kde někdo žije, je tam, kde žije Kloto. A to je její sestra? What? Co je nějaké podivné? Nazdar. Fakt, že jo? Tohle je od vaší sestry. Jablka! Fuj! Nesnáším jablka! OK. Já tady si můžeme kupovat vlastně všechny tohle si... Aha! Ještě dvě. Výborně. To by bylo. Tak se chytaj žáby. Příště si za ní zajdeme pro další. A teď nám zbývá ještě obchodník, kterýmu musíme přidat 5 jídel zlatý kvality. Ty máme sebou. Kde máme 5 jídel? Že já jsem to vyhodil někde v bedničce. Já jsem to určitě vyhodil v bedničce tady u chaty. A nebo mi to zmizelo a je to pryč. Tady. Tady to není. To jídlo zmizelo. To jídlo zmizelo. Ne. Možná se to stalo takhle, ale... Hele, žába. Haha. Ještě jednu.
OK, takže nemáme jídlo. Takže já musím znova dělat 5 večer. Ráno nového dne. My se vydáme za obchodníkem, který by měl být... Máme jídlo, máme, večeře jsem našla, byla schovaná v kostele, někam jsem jí založil při všech možných alchymistických pokusech a... On by tam měl zombík, už tam nanosil, jsem vyrobil mezi tím ještě 3 zlatý bedny se zbožím, jo, neprodali se tak nic. Jsou tady, tak uvidíme, za kolik se to prodá. Obchodníka máme tady, nazdar obchodníku. Mám ta jídla, co jste chtěl. Nebylo to jednoduché, ale zvládl jsem to. Vypadá to skvěle, jsi opravdový šéf, kuchař. Zítra se po celém dvoře budou šířit zvěstí o dnešní famózní večeři. Zastav se příští týden, povím ti, jak to dopadlo. A to bylo jako všechno? Ne. Ohledně finálního plánu. Tak co dalšího stojí mezi vámi a tou vystěnou prací? Myslím, že jsme dosáhli všeho, co jste chtěl. Skoro. Šéf Královské rady není členem gurmánského klubu. Ale má svou slabost. Co je to za slabost? Půvaby, slečny, půvabné. Jestli víš, co tím myslím. A co tím myslíte? Někdy pro něj koncertuje soukromně. Omlouvám se, pořád to nechápu. Prostě má slabost pro její melodii, abych tak řekl. Už chápeš? Takže slečna půvabná je jedinou osobou, která se u něj může za mě přimluvit. A ty vypadáš jako ten typ chlápka, co by to mohl zařídit. A to je celé jednoduchý, přesto elegantní plán. Nějaké konkrétní instrukce? Ani ne. Vždycky jsem dával přednost dobrému jídlu před společností ženy. Dej mi vědět, až ji získáme na svou stranu. A, můžem si o něj něco koupit? Jo, ale nic úplně asi nepotřebujeme. Ne. Tak jo, to by asi dneska stačilo. Pohli jsme se s příběhem teda víc než dost. Příště. Co nás čeká příště? Příště snad... Slečna půvabná, určitě. Parfém, sklo to... Tu žábu, proklo to žábu, ta nám dá snad parfém. Nebo respektive to dáme tý slečně poutavý, odpoutavý parfém, slečně půvabný, odpůvabný zase podporu a je to zamotaný jak venezuelská telenovela. Protože je to všechno, já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Graveyard Keeper a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.